Dnes je Vánoce, dneska je nový rok. Tahle ta písnička je ta první, která nás vlastně proslavila. V roku 1965. Na úplně každý. I moje dcera Rozálie teď zná. Ani nevěděla, že jsem to napsal. Dokonce ji zná i můj pes. A vy to znáte určitě taky. A přijde zaspívat. To vám řeknu potom. A vymyslel jsem spoustu nápadů. Kytara Milan Brus, Míšku, Podbrdě a okolí. Kytara Spět Petr Jankrat, Královský dílo.